to přeholit malinko, ne, oni to uběžili. Na místě. Ano, rozumím. Řvi furt. Jde na výše prst nebo na to? Ne, to máme. Matěj Rodickýho. Dobrý. Vaši námetovka. Vidíš, to je... Dobrý. To je dobrý, tady nebolí. Druhá. Co? Druhá ruka. Druhá ruka. Má zlomenou ruku. Au, to je moje ruka. Má zlomenou ruku. Hlavně asi nebolí hlava, trošku bolí krk. Já dobrý. A musíme jít dám to vlastně, takže to budeme v pohodě. Jo, vidíme. Tomu jsem dal chutíčku. Dobrý. Hej. Říkáš, uhodil se z dohladu taky? Jo, tady na boku. Tady klad. A jinak krk tě nebolí. To je dobré. Krk mě bolí a tady bol jsem říkal. Bol hlavy strašně. Tak jo, hele, tím si děláme
Tak mi na to klíká tam. To neuvnate. Výborný. Velitel zásahu, jak mě slyšíš, zde průzkumná skupina. No, slyším, stran. Takže osoba je nalezena, je připravena na transport a skupina, která zabezpečila, tak teď jde s ním ven. Rozumím, čekáme na vás. Ale pak když nepouští, já si napíšu, nebo se mi napíšou, si pak nějakou zprávu. Připravili si to chlapi z Lhoty, víte v rajonu teda hodně postelce a myslím si, že to vůbec nevadí. Petr si to vzal na starosti, dělal velitel zásahu, má slovo. Já bych chtěl poděkovat, že jste přijeli s takovým postupem, který jste přijeli. Jsem rád, že se nikomu nic nestalo. A výsledky cvičení jsou takové, že člověk se naučí, něco poučí a zbytek tady pečuje o hodnotě. Ne, ty si řekni, jako ten zásah, si řekni svý postřehy a co se ti líbilo, nelíbilo jako z tvý pozice, pak samozřejmě řekneš si jako pozorovatele. Pozice se mi nelíbilo, že to má částečný motivá, že poslal jsem náhodou chlapi a oni se vrátili.